Rodina brigádního generála Františka Moravce chce letos převést jeho ostatky ze Spojených států do rodné Čáslavy. Tento legionář vedl před nacistickou okupací československé zpravodajce. V Londýně pak pracoval pro exilovou vládu a řídil i výsadky parašutistů do protektorátu. Jen dva úřední detaily dořešíme na americké straně a jsme ve finále příprav, řekla na radnici v Čáslavi generálova vnučka. Za rodinu domlouvá převoz ostatků Františka Moravce. Náklady uhradí jen rodina, jak si sama přeje. Na české straně spolupracuje Čáslavská radnice a vojenské zpravodajství. Byl to člověk nesmírně odvážný, statečný, zásadový, pevný, s láskou k vlasti. Bude to pro nás podsta, pokud zde jeho ostatky budou uloženy. František Moravec byl proslulým šéfem naší zpravodajské služby. Vedl ji před druhou světovou válkou i během ní. Do Británie uprchnul s 10 kolegy a tajnými kontakty 12 hodin před okupací. Byl blízkým spolupracovníkem prezidenta Beneše, řídil operaci Anthropoid, atentát na zastupujícího říšského protektora Heydricha. Psal komentáře pro vysílání BBC do okupované vlasti. Po únoru 1948 emigroval a pracoval pro americkou rozvědku. To, že byl schopen téměř hollywoodským způsobem zachránit to nejcennější, co Československá spravodajská služba měla, odvést do Londýna a potom s úspěchem používat ve prospěch exilové vlády a našeho domácího odboje. A to byl husarský kousek. Radnice počítá s termínem převozu letos v červenci. Urnu pak uloží v kolumbáriu, tady na Čáslavském hřbitově. Moravec zemřel ve Washingtonu v roce 1966. V jeho peněžence tehdy našli lístek s česky psanou básní vyznáním rodné Čáslavy. Tam se teď vrátí. Vlastimil Weiner, Česká televize.